Jmenuji se Lukáš Vejdar a už 3. rokem pracuji v Elektrowordu v Hradci Králové na pozici prodejce. Moje hlavní náplň práce je o tom, že obsluhuji zákazníky, to znamená poradím jim s prodejem, když přijdou pro spotřebič, řeknu jim, co by pro ně bylo dobrý podle jejich potřeb. Nedílnou součástí mojí práce je merchandising a tisk cenovek po oddělení. V Elektrowordu chodíme na různá školení, abychom měli jistotu, že zákazník bude perfektně obsloužený. Na této práci mě baví různorodost zákazníků. Každý člověk je jiný a proto ke každému musím zvolit individuální přístup prodeje. Dále mě baví dodavatelská školení, odkud si odnesu mnoho zážitků a zkušeností. U nás na prodejně je skvělý tým. Většina z nás je mladý kolektiv a proto se dokážeme bavit i mimo prodejnu. Mínusem mojí práce je hlavně pracovní doba. Kolikrát děláme i o víkendech a o svátcích. Moje pracovní doba je různá. Děláme klidně 6, 8 nebo 12 hodin. Můj běžný pracovní den vypadá tak, že přijdu v 8:30 do práce, máme i hned hraní meeting, potom je trénink prodeje a poté se otevírá prodejna. Když přijdou zákazníci, věnujeme se zákazníkům, pokud ne, dodám si krabice do regálu, vystavím si výrobky, vybalím zboží a tak dále. Ale opět prioritou je obsluha zákazníků. Kreativní na mojí práci je to, že stále mohu rozvíjet sám sebe, protože každý zákazník je jiný a ke každému si musím najít zvlášť cestu. Stále se na trhu objevují novinky, které si můžu testovat klidně i doma a to mě baví a posouvá dál. Dobrý prodejce by měl být hlavně komunikativní, pozitivní, příjemný a informovaný. Kariérní růst v Elektrowordu je možný, ale člověk musí být flexibilní a udělat pro to maximum.